nevím, byl to takový útočný fotbal nahoru dolů. Bohužel zase 0-0, už to je trošku taková dekáto 0-0, což nás nejenom mě, ale všechny štve, že prostě nedokážeme se prosadit a i v tréninku na tom pracujeme, ale bohužel nevím, no, co k tomu říct ještě, už mě to se, že to je furt 0-0, že máme ty šance, nedostáváme se, nebo nedáme tam ten gól, možná trochu štěstí, ale věřím, že nejbližším zápasem to napravíme. Lidi tady pískali po zápase, nelíbilo se jim to, ale já bych chtěl říct, že my jdem prostě do každého zápasu a bojujem a vyhrávat chcem, jakože to není, že na to 0-0 chceme hrát. Takže já doufám, že příště za těch 14 dní, vlastně teď hrajeme na Spartě a za 14 dní máme pak dva zápasy po sobě doma, takže dojdou znova, podpoří nás a nebudou pískat. Děkuji. Jo!